Takže, ahoj Šimčo. Ahoj táto. Dneska máme 8. září, je úplně nádherný den a my ho celý můžeme strávit na cestě za vlakama. My jsme se vydali, Šimonku, na naši asi řekl bych nejdelší cestu zatím za vlakama, jo, do jedné speciální stanice a tou speciální stanicí je... Zlouně Ves. Ty jsi to zase zmotal. Lovosice. Lovosice. Ale to je cíl naší cesty. Ale my jsme se po cestě stavili ve stanici Zlouně. Zlouně Ves. Jak asi je vidět za náma. A zjistili jsme, že to je vlastně na trati... No, jak jsme točili v těch Kralupech trať slaný. Teda Kralupy slaný a slaný Kralupy. No, je to přesně tak. Takže my očekáváme, že za chvíličku... Ten souhráček, co jsme viděli na odjezdu z Králů. Je to tak, měl by to být on, takže my tady na něj teď čekáme. Šimča ho zkusí vymávat, my ho zkusíme samozřejmě i natočit. Kluci jsou s náma, takže všechno v pořádku. Šimča má k tomu nádherný tričko. Čtyřkoláka. Jako, co jsem dostal z těch Klánovicích. Výborně. Takže teď malej couráček a potom naskočíme do auta a frčíme do Lovosic. Do Lovosic máme velký plány, velký cíle. Dobrý. Navštívit tam nákladový nádraží a samozřejmě nádraží v Lovosicích. Mělo by tam být spousta vlaků, takže příští zastávka. Lovosice. Takže zatím čau. Čau. Tak takže máme tady couráček, Kralupy nad Vltavou, slaný, a je to náš první vlak. Je to tak? Ve stanici Zlouně Ves. Jo. Vykačka. Tak první úlovek. Tak Šimčo, my jsme se ocitli v podstatě v cíli, v prvním cíli naší, nebo už druhým cíli naší cesty. Jo. A ty říkej, kde to jsme a co to tamhle vidíme. Lovosice, překladiště, teda nákladní překladiště. Je to kontejnerů. Tak. No jasně, tamhle za Šímou je obrovský nádraží, nákladový. A dál potom ještě je Lovosice. Jaký nádraží? Osobní. Tam my se vydáme potom, ale teďkon je před obědem, my jsme sem dorazili, přehodila se nám tady akorát za náma vyhybka, takže jsme zvědaví, tamhle už jezdí nějaký posun a když takhle otočím na druhou stranu. Tak tam je směr Praha. Ano, a první zastávka Lukavec, takže jsme těsně před Lovosicema a vyčkáváme na to tady, co se bude dít, je to tady teda bombastický. A tam je směr Děčí. A tam je směr Děčí, našli jsme si tuhle krásný místečkou takovýho mostku, takže očekáváme, co tady na nás přijede. Jo. Tak to je zatím všecko. Všechno. Čau. Čau. Takže máme tady náš první vlak a tím je osobáček z Prahy Masarykovo nádraží do Ústí hlavní nad Labem hlavní nádraží. Mávačka, vůbec tak jsme tady asi čtvrt hoďky a už se to tady na nás žene. A ten posun do Lovosice závod a za náma kargo s esíčkem. A za náma ještě kargo s esíčkem, no tak teda. Houpni. A tady ho máme. A tam je ukázky. Okačka. Oh. Díky. O těch je zase. Samý Audiny. Šimčo, co tomu říkáš?
Jseš nadšenej? Máme kliku, je to paráda. Až jsme viděli tady tu mašinu do toho závodu. Kargo odjelo. A za chvílečku tady není nic menšího než... Než... Berliner, Praha, Hamburg. Tak čekáme na něj. Jo. Teď mám tady ECS84 Berliner, Praha, Hamburg. Koho pak tam máme, Šimčo? Kačenka. Jo. No tak teda, tento dobře mete. Jo. Aha. Tak Šimčo, máme tady další kousek, co pak to je? Osobáček. S ústí nad hlavem pro změnu do rovnice nad hlavem. Je to tak. Skvělá. Tak mám dvě elektrickou lokomotivu SD. Šimča je nadšený, ale tady další úlovek. Na Mejre měl být po tým druhým koleji. Jo, je to ona. Prosím. Vůbec nic, ale mašina krásná. V životě jsme ji neviděli. Ne. Zjistili, že to byl tušimický šestikolák, takže jsme se naučili novou lokomotivu. No a tady máme něco, co jede do závodu zrovna. Takže v závodu by to dneska neměla být nuda. Uvidíme, jestli nás uvidí. Doufajme, že jo. Doufajme. Děkujeme za pozdrav. No a už to frčí do závodu. Tak ten jede pěkně rychle. Neuvěřitelný. A tamhle vzadu, jestli to bude vidět, na obzoru se šune... Šine. Šine. Do Lovochemie, ten nákladní vlak. Jo. Praha Děčín. A bude to teda strašný syko. Vypadá to, že je rozjetý. Jo. Díky. No, to je mazec. Takže máme tady labé. Děčín Praha. No 7.2 naše oblíbená. No nádhera. Jo, prosím. Je to hrbatá. Jo. Takže mám tady Krušnohor, Praha Cheb. A ten tu bude teda zadní metely. No ten jede jako drak. Teď mám tady osobák, dva srdečky a já to řeknu, až to uvidím na té tabuli. Ale houkačka, do ústí, dva srdečky do ústí. Tak před chviličkou tady jel ten ústečák do Prahy a po druhý koleji tady u nás něco pojede. Co pak to je, Šimčo? ECS84 Hungaria, Hamburg, Budapešť. Držme si klobouky. Je to Maďar náš. A s kým pak bude? No je to Tedí. Tedí. Tak
taky něco po jedné hodině, my jsme si dali obídek. A mám tady belgičanku. No a do toho IDS belgičanka snad, nebo jo. Či co? Jo, je to IDS belgická lokomotiva. Na závěr. Prosíme, jaký pozdrav pěknej. Jo. My už se chystáme na odchod na to pravý Lovosický nádraží, ale po Belgičance. Ale nemůžeme, protože tady je druhý kargo s SIčkem. A radši potom ještě vyčkáme 5 minut, kdyby to bude jenom mašin. Jenom asi mašina to bude samotná. Ne, to není asi. Já myslím, že jo, Šimi. Jo, je to ona. Samotná. Pro něco si jede, holka. Jo. Jo. Díky! No tak paráda, děkujeme moc krát. No konečně pořádný vsteček. Vsteček. Krásný pozdrav. Takže mám tady ty brejlovce s tím unipetrolským kargem. No dobře, že jsme neodešli, teď se to tady teda rozjelo. Jo. Prosím ho. O, jede pěkně s Františkem. František, vypadá! My si ještě počkáme za 4 minutky na Krušnohora z druhé strany a jo. Potom vyrazíme už na další štaci. Jo. Jen co jsme to vypli, tak už jsme to zase dopli na posováčka. A ten dokonce zdravil toho Berlínera, tak to jsme ještě neviděli. Ne. A tam byl GV train. Oranžový. Tak je to neuvěřitelný, ale po obědě jedou zase vagóny z Lovochemie zase zpátky, ale jsou to jiný dokonce. Jo, my tam díváme v Sedleci. Tak teďka jen tady máme s dýzlovkou. Pěkně houká. Je to Katka. Dobrej. Dobrej. Ať se nedostaneme, štrabak se rozjel. Jo, samotnej. Prosím, houkačka. Prosím. Jestli ho nás vidí. My jsme se malinko přesunuli a jsme teďko na kraji nákladového nádraží a možná i kontejnerového překladiště v Lovosicích. A máme tady jednu dýzlovku. Támhle se nám šine ta dýzlovka, co táhla ty vagóny z té Lovochemie, takže jo. Si ji tady ještě možná jednou natočíme. A do toho by se mělo za chvíli přifrčet Labe, takže ještě jo. Si odsaď natočíme Labe a potom už fofrem na pravý nádraží v Lovosicích. Jo. Thank you.
tak on je to ten šestikolák. Nebo Belgičanka. Ne, je to ten šestikolák. A už svičí to Labé. Jo. No a s Pepinem. Famózní. Tamhle ještě možná někde vzadu vykoukne, nicméně tohle je nákladový nádraží v Lovosicích a my už šupky rupky rychle směřujeme na to pravý Lovosický nádraží. Jo. Tak my jsme neodolali a jelikož hned vedle toho nákladového nádraží je tato obrovitánská hala ČD Cargo, tak jsme tady zastavili. Potkali jsme tady sympatickou paní, která nám dovolila, že se můžeme nakouknout dovnitř, tak tam trošku kostrbatou roztřesenou chůzí dojdem a jenom zevrat natočíme, co tady je. Protože to je neskutečný, Šimčo. Co jsme zase zjistili? Tam vozejí normálně papíry. Je to, jak říká Šimča, z druhé strany je tam normálně vjezd klasických kolejí, tady stojí vlak a tady ta hala je plná papíru ze štětí. Takže je to překladiště papíru, vyloženě paní říkala, že to slouží hlavně na tenhle ten papír ze štětí. Semhle vždycky najede vlak a tamhle jezdí borec normálně s ještěrkou. A tady z těch, velikánských vagónů to teď uvidíte možná, ale tady z těch vagónů strašnej, tak je, tak vozej ten papír. Je to tak a tamhle ty válce, všecko. Vymyslím ten, to je tady jenom jeden, ale tam ty vzádu takový ty. Je to, jak říká Šimča, a tenhle už to tady metelí a normálně vykládá papíry ze štětí, takže další zážitek, který máme na tom dnešním výletě. Mondy. Tak jo, padáme pryč, už se to stejně rozmařává, aby jsme nelezli dovnitř. A jdeme na to nádraží. Jo. Tak máte tu elektrickou lokomotivu. Toho šestikoláka, sotva vlezem na nádraží, on je tady. Jo. To mám teda kliku. No, děkujeme moc krát. Tušimický. Šimčo, to je neuvěřitelný. Jo. Když jsi jel pro ty vagóny, tak nás neviděl. Pak nám ujel. A teď ho pustili a my zrovna přijdeme. No tak to byl tušimický šestikolák s nádherným houkacím i blikacím pozdravem. Jo. Tak Šimčo, chtěl jsem na to... Další zastávku, tam je tam záběr královna posunu. Chtěli jsme natočit úvodní video z nádraží, ale to se nedá, protože jen co jsme sem vlezli... Tak šestikolák a královna posunu. Takže tohle je přivítání na Lovosickém nádraží pro nás. Jo. No ta je teda skvostná. Jo. Takže mám to souráček do Litoměřic. Tak první vlak, který tady máme na nádraží v Lovosicích. Proti němu tamhle vzadu hned nejde na opačnou stranu. Ale my, Šimčo, netrpělivě čekáme na Labíčko, protože by mělo být s tím Pepinem, co jsme ho točili z toho nákladového nádraží.
stejně jako v Podbabě. Labe z jedné strany. A z druhé strany. A labe z druhé strany. A pro změnu s Luckou. Je to skvělý, labička odjeli, trať se vyprázdnila, je tady klid a metranc vyjíždí. Jo. Z rangíru. Jo. Prosím, moukačka. No, bohužel nic nebylo, ale tak, to nevadí. Takže máme tady Tauruse. No tak, to je neskutečná libovka. A máme tak strašný štěstí, že pojede tady okolo nás. Vykačka. A už na nás vliká. No ne. Jo. No ne. Vlikačka. Děkujeme moc. Jo. Díky. Díky. No jaká je to tady vidět souprava? A co pak nám to zase vezou? Ochu, to je ten, co táhnul ty holandský soupravy, ne? Jo. Neskutečná paráda. Jo. Jimmy, tak jak říkám vždycky, pro tohle jsme si sem jeli. Jo. To je to překvápko, co nás tady čekalo. Tak máme tady AŽD z Litoměřic. Dotřebívlice, nebo jak se to čte, to je bláznivý název. Dotřebívlice. Tamhle vedle čeká další AŽD, to pro změnu jede do Litoměřic a za náma stojí Cargo a my na ně čekáme. Jo. Ústečáci mají dneska výluku, takže končí v Lovosicích. A jedou na Masaryčku. Radka. Jo. Ten si nás užil. My tu čekáme, až se rozjede to Cargo a do toho Maďar. Jo. Noronka. Kámo, to je ta tvoje mašina. Jo. Tak AŽD odjelo. Maďar s Ronkou profrčel a my máme za zádama na semaforu zelenou. A tady máme Cargo. A Cargo se konečně rozjel. Jo. Prosím, pozdrav. Prosím. Vykačka. České Lípy. Jo. Takže máme Praha děčí. Prosím. Kačka.
plynul o Vosicích. Pepin odjel, rozsvítila se výstraha a hned zelená. Takže kargo. No je tady kargo. Tady fotíme esíčko. No nádhera. Z KDS. To je od toho Banátu, čověče. Vagon, teda mašina. Ale je pomalovaná stejně jako ty vagóny. Taky tady zase máme. No to je báječný. Kam pak? Ona se tošine, holka. A do toho průje z Krušnohoru, no tak to máme nádherný. Dobrý den. Já tě můžem jít na pán. Tak máme tady zpátky toho divocha, co nám to nandal. Jo. A nesklamal. Tak mám ty a žádné vagónek. Dali to měřit. Jo. Jo. Děkujem. A my Šimčo musíme říct, že tamhle vzadu někde se skrývá Metrans. A za chvíli je tady Berliner z Berlínu 175, takže program nekončí, je to tady bohatý. To pravý! Mám tady ET 75. Berliner! Berlín Praha! S kým pak bude? Aukačka! S Florou! Děkujeme! Jsme napnutý, protože tamhle vzadu čeká kargo. No tak. Máme tady čtvrtou mašinu do party. Tři karga tady čekají a tahle krasavice se tady zjevila. Jo. Kačka. Díky. No tak ta je nádherná. Já proti sluníčku, ale je nádherná. No ještě nám tady zastaví holka. No tak, Šimčo, věříš tomu, co nám to tady přijelo pod nos? Jo. Neskutečná nádhera. No, do toho královnu posunu. Tamhle vzadu. Ale tam něco bude vrtět. Tak dneska vyjendává táta. Tak Šimčo, co z toho bude? Šimčo, nejsem špatný vyndávač taky, ne? Jo.
obrovský to nestý mašiny. Tak labé fuč a my doufáme, že se nám rozjede některý z těch kark, protože to tady pořád stojí a my jenom čekáme a čekáme. Jo, a to asi už pojede. Kéžby. Takže ta Regina. Najbrťácká Regina. Jo. Ukačka, díky. O, děkujeme. Děkujeme moc krát. Měli jsme to jít s Blikajdou. Jo. Čekáme na tři karga, který stojí z opačné strany. A on nám tady přijede. Kargo. Kargo z té strany druhý. A Šimčo, nejsou to ty naše vagóny. Budmar! A tady zase Budmar! Oh. Tak to jsou vagóny od toho našeho Budmara. Jo, šetackýho! A my uspořádáme, až to půjde hon na tyhle vagóny, až pojedou od nás ze zlomu z Mořiny. Transport Děčína. Jo. Jo, není suchý. Tak ten nám vynahradil ten minulej. Jo. Tak máme tady něco úplně neuvěřitelného. Tak není to ani jedno z kar, na který jsme tady furt čekali. Jo. Krušnohor projel. A máme tady novinku nějakou, to jsme dneska ještě neviděli. MRCčko. Jo. Jo. Oh. Tak máme tady ten třetí metrans. Tak je to první z těch chudáků, který už tady stojí snad 2 hodiny a čekají na svoji chvíli. Tak teďkon to přišlo. Rozjel, vzadu tam stojí ještě to PKPčko. Teď si doufám taky rozjede. To se snad taky rozjede. Ale tohle musí houknout. Nebo jenom houknout. Ne. Máme tranzit dneska úplně štěstí nemáme, Šimčo. Ne. Ale to nevadí. Máme tady čtvrtý metranz. Tak uvidíme, co z něj vyloudíme. Jo. Ale mašina Raypool, to jsme snad ještě neviděli. My jsme se... PKP nejede a máme tady Krušnohor, Praha Cap. K večeru jsme se přešoupli na druhý peron tady a Krušnohor jede v protisměru. Praha Cap. Ukačka. Tak k večeru se nám to tady všecko mění. Ústečák. S krásnou blikačkou tady. A úplně jiný kolej, než jezdili do teďka. Tak máme tady R 256 Bindebouna Graz Berlin. Takže zlatý hřeb dnešního dne. Jo. Oh. Yeah.
teďka nám to odjíždí. Tak ještě jednou, a že jde do Litoměřic takhle v podvečer v 6:30. Tak mám tady uhelku s tím kargem dlouhým. No to je ten druhej čekatel. Jo. A ještě tam pořád stojí ten brejlovec, tak uvidíme, jestli se ho dočkáme ještě dneska. No to doufám, že jo. Tak takhle to vypadá mamotu. Tak uhelka proti sluníčku. Tak mám tady labé. Prahy do Děčína. S Pepinem. Utečka. Labe do Prahy. A Šimčo, my jdeme do velkého finále, protože za nějakých 20 minut nás tady čeká Porta Bohemica a pak už musíme končit, protože sluníčko zapadá a den se nachýlil. Jo. No tak jenhle ten můj Petrou. Tady jenom jeden bejlovec. Tak čekání na Portu Bohemiku si tady zkracujeme s tímhle tím unipetroláckým brejlovcem. Jo, a měl by něco k těch dvou, když tamhle je výstraha. A směrem na Prahu se udělala výstraha, takže možná se něco přižene. Jo. Tak. Máme tady kargo s Belgičankou. No je to tak, blíží se 7:30, Porta Bohemica ještě není, ale tady to vypadá na tu Belgičanku. Jo, je to tak. Jestli my už jsme ji náhodou dneska neviděli, Šimi. Jo, viděli. Jo. Děkujeme. Šimčo, co kdyby jsme tady dneska spali na peroně? Je to tady čím dál tím lepší. Jo, spím na peroně. Tak je tady finále, Porta Bohemica 19:25 v Lovosicích. Aspoň nám dal mávačku, Šimčo. Dneska to balíme. Rozlučka je jaká? Co se ti nejvíc líbilo? No. Šimický šestikolák. Báječný, já zase... Viděli jsme ještě tady, když jsme přicházeli do Králův a šej s houkačkou. Krásně jsme si to vychutnali. Skvělý pozdrav. Já si myslím, že mě se zase líbil ten Taurus. Jo, s tou soupravou německou, co táhnul někam asi do Německa. Jo, a mně se líbila ještě Janička s pěknou houkačkou, jenže bohužel na pocetí už to byl nějaký jiný otravný týpek. To nevadí, ale Janička byla stejný motorák, jako jsme měli GV Train na Šumavě a ten tady, nás teda pořádně tady vyhoukal. A tady klidně můžeš natočit ten motorák. Ne, končíme, jdeme na kautu a frčíme domů, máme to ještě pořádný kus cesty. Takže Lovosicím zdar. Zdar. Sláva Lovosicím. Jo, čau. Čau.
čau. Ještě za závěr, na úplný závěr toho unipetrálského Vectrona. Šimi, my jsme si totiž to Vectronový kargo přáli. Jo. Takže to, máme. To se prostě musí splnit. Jo. No to je dlouhatánský, takže Šimčo, pravý finále, Vectronový kargo, sláva Lovosicí.